Tajné zbraně třetí říše. Dobrý večer, vítejte v Detektoru, pořadu o tajemstvích kolem nás. Pořadu, který kromě ověřených faktů předkládá k zamyšlení další, mnohdy i neuvěřitelné hypotézy. Historie nám nabízí řadu úžasných svědectví, ale i záhad. Dnešní Detektor se pokusí zmapovat pozoruhodný fenomén tajných projektů nacistické armády. Skutečně se nacisté pokoušeli vyvinout funkční a bojeschopné létající talíře? A je pravdou, že součástí tajných projektů byly také objekty na území Čech? Vítejte v Detektoru. Ačkoliv se v roce 1945 válka zvolna chýlila ke konci a zdálo se, že nacistická armáda už nepřítele jen těžko něčím překvapí, opak byl pravdou. Němci už sice nevítězili na válečných frontách, ale naopak v Týlu. V březnu roku 1945 posílá generálmajor americké armády Huckner dopis generálporučíkovi Carol Specovi, ve kterém mimo jiné píše: okupace německých vědeckých institucí a průmyslových podniků odhalily fakt, že jsme znepokojivě pozadu v mnoha oblastech výzkumu. Jestliže této příležitosti nevyužijeme k zmocnění se přístrojů a mozků, které je vymysleli, a nezapojíme je rychle do práce pro nás, zůstaneme o několik let pozadu a budeme se snažit pokrýt pole již prozkoumaná. Nabízí se otázka, byla obava generálmajora skutečně oprávněná a jakou hrozbu tento náskok představoval? Porážka hitlerovského Německa se zdála být neodvratná, takže co vyvolalo tak dramatický tón citovaného dopisu? Oni dokázali otočit vlastně tu svoji nevýhodu, to, že byli nuceni odzbrojit díky Versajské smlouvě, nebo jak říkali, versajskému diktátu, tak jejich výzbroj, zejména v některých moderních zbraních, rozhodně nebyla zastaralá. Němci určitě neboli pozadu vo viacerých směrech vývoja a dokonca vytvorili úplně unikátné technologie, jako například raketovou technologii, alebo teda sériu ďalších výskumov, ktorí vlastne spojenci nemali absolútne ani len tušenia a k vlastnej škode pocítili potom až tie následky. Ten výskum v Nemecku šel veľmi, veľmi rýchle dopředu a veľmi daleko, pretože prakticky Nemecko věnovalo veškeré zdroje na výzkum, vývoj, protože mělo nedostatek surovin, nedostatek zdrojů, dokonce i nedostatek sil, no a díky tomu museli jít v rámci vědy dopředu. Od dob, kdy Američané, nejen Američané, ale jejich spojenci tušili nebo i věděli, že Němci, no tak museli tušit, když že Němci provádí pokusy s raketovou technikou, tak dokonce i tedy jakýsi atomový výzkum, nebo měli podezření z atomového výzkumu, tak ustavili dva týmy, které měly zkoumat nejprve jaksi i přes rešerše v tisku a zjistit, kam až se Němci dostali a pochopitelně v případě možnosti se těch záležitostí zmocnit. Ještě během války měly Spojené státy eminentní zájem na tom, aby se výsledky výzkumů německých vědeckých špiček dostaly právě na jejich území. Nejlépe i se samotnými vědci. Tajná operace dostala krycí název Paperclip. V rámci misie Paperclip byli vlastně odchytávaní německý fyzici a technikovia, kteří byli neskôr teda hostovali v Spojených státech amerických. Někteří autoři odhadují, že díky patentům, které Američani nazbírali v rámci operace Paperclip ve Spojených státech, se jim zaplatila dvojnásobně ekonomicky jejich účast za druhé světové války. A je to samozřejmě otázka i také etiky
Máme mi právo posluhovat si technologiou, která vlastně vznikla na základě tak neludského režimu, jako byl nacismus, alebo tyto výsledky zničit? Já myslím, že vítěz se etikou nezabývá. Zájem o geniální mozky nacistického Německa nebyl tedy bezdůvodný. Podívejme se teď blíže na to, co nám nabízí historická fakta. Dávají odpověď na otázku, zda věda ve službách nacistického Německa ve vývoji nových zbraní byla dál než nepřítel. Skutečně měli Němci supermoderní tajné zbraně? Nacisté na výzkumu nových technologií nijak nešetřili. Tajné středisko pro vývoj raket v Peneminde vzniká již v roce 1939. První dálkově řízená raketa sice odstartuje až v roce 1942, ale i tak jsou výzkumníci dál než jakýkoliv vědecký tým u nepřítele. Když 8. září 1944 dopadla na střed Londýna poprvé zázračná zbraň nacistické třetí říše, raketa V2, Hitler byl přesvědčen, že mu vyhraje válku. Dnes už víme, že nasazení nechvalně proslulých raket V1 a V2 nebo proudový Messerschmitt 262 zvaný Vlaštovka nedokázali zvrátit pád třetí říše. Byli ale neklamným znamením, že v tajných továrnách a laboratořích pracují mimořádně talentovaní vědci. Čím se vědci v Německu ještě zabývali? Ten, kdo se bude snažit najít odpověď na tuto otázku, musí nutně narazit na pojem Die Wunderwaffe, neboli zázračná zbraň. Tak byl nazýván speciální tajný projekt, v jehož zadání byl i výzkum létajících strojů. Hitlerovi a jeho svitě vlastně bylo jasné, že vojnu sa nedá vyhrať konvenčnými prostriedkami a je potrebné zapojiť aj taký nadštandardný technický potenciál. Tam tomu se váže i určitá zase historka o tom, jak Hitler osobně zasahoval do spousty drobných věcí, které ho nemuseli zajímat. Když už v roce 1943 se dozvěděl tedy o tom, jak proudová letadla fungují a byla mu předvedena, tak jak si byl nadšen. Tých odvetných zbraní je veľmi mnoho, veľmi známe sú okrídlené strely V1, vieme o balistických raketách, ale je tam samozrejme aj ďalšia séria futuristických zbraňových systémov, ako napríklad zvukové dielo, potom tzv. Hochdruckpumpe, to bolo vlastne dielo, ktoré bolo schopné strieľať na veľmi veľkú vzdialenosť 200 km, až potom k takým futuristickým projektom, ako je Diskoplán V7, to bola vlastne rada diskovitých letúňov, ktoré boli pravdepodobne projektované ako nosiče chystanej nemecké atomové bomby, o ktorej sa stále vie ešte veľmi málo. Zkrátka UFO bývá často mylně chápána jako označení mimozemských kosmických plavidel. Jde o zkratku, která se do češtiny dá přeložit jako neidentifikovatelný létající objekt. Byly tyto objekty pozorovány v průběhu druhé světové války a šlo o prototypy nacistických letounů? Pokud si myslíte, že jsme překročili hranici vaší představy o tom, co je možné, pak byste ji ještě možná měli posunout o hezký kousek dál. Německé létající talíře je jako obrovsky oblíbené téma. Měl se vznášet nad Prahou, možná i nad Plzní, možná nad Krkonošemi, po válce, nad Amerikou, nad Arktidou, nad Antarktidou. Ovšem, to jsou, řekněme, dosti neověřené a někdy i neuvěřitelné skutečnosti. Pravdou ovšem je, že Němci, a nebyli asi sami, tyhle ty pokusy s diskovými přístroji zkoušeli. Diskuze ohledně spojení nacismu s fenoménem létajících talířů se staly pro nejednoho milovníka záhad neklamným důkazem existence tajné nacistické společnosti VRIL. Společnosti, která byla prý propojena se složkami nechválně proslulé SS. Členové tajemného VRILu měli údajně kontakty na mimozemšťany již před válkou a tudíž nebylo zase až tak obtížné postavit podle plánů vesmírných přátel několik napodobenin jejich vesmírných plavidel.
Legendou je v tomto směru mýtický stroj Haunebu 3, který prý podle těžko vystopovatelných zdrojů dosahoval rychlosti až 40 000 km v hodině. Vril disponoval i další lodí a ta údajně rotovala někde mezi Německem a Antarktidou a pochopitelně si podle potřeby mohla zalétnout i do vesmíru. Otázkou však zůstává, zda se v tajných nacistických továrnách skutečně nenacházely prototypy nekonvenčních plavidel. Německé pokusy údajně byly, mohly být inspirovány třemi věcmi. Třemi událostmi. Tou první byla olympiáda v Berlíně, když viděli tedy atlety, jak vrhají disky. Tou druhou jakési zprávy o létajících talířích nad Spojenými státy, nad Los Alamos dokonce. No a tou třetí, kde mohli vzít inspiraci od mimozemšťanů, nejlépe ze souhvězdí Aldebaran. Teoreticky je možné všechno. Němci, jak už jsem jednou uvedl, byli výraznými mistry v utajování. Je pravda, že na českém území se v roce 1945 objevilo monokřídlo Horten, což na tehdejší dobu byl mimořádný letecký pokrok. Objevily se první proudový letadla, který vyvinuli Němci, což je také pravda. A že se Němci zabývali vývojem létajících talířů nebo diskoplánů, je pravdou také. Můžeme hovořit o výrobním závodě Avia. Nynějším Avia v Letňanech, kde pracovali dva němečtí vývojáři, inženýr Schriever a inženýr Habermoll. V těch Letňanech letělo přes Kbely, letělo tady údajně nad Hanspalkou. Souček jde ještě dál, protože on tvrdí, že vlastně letadlo opravdu dosáhlo té obrovské rychlosti, takže překonalo tu časovou bariéru, tu časoprostorovou a vlastně zmizelo mimo prostoru. Je dokonce jeden materiál odtajněný po listopadu 89 z archivu Státní bezpečnosti, je to výpověď nočního strážného z Avie z Letňan, kde uvádí, že viděl jakýsi létající předmět napojí na kabely, který se vznášel 9 až 10 metrů. Nad zemí je pravdou, že naprosto nesmyslně vedle fotbalového hřiště, vedle Avie, vybudovali betonovou desku na přistávání, teď bychom řekli heliport. Tehdy helikopter bylo tak strašně málo na německém území, že je to víc než nepravděpodobné. Podle dalších svědků pak jako tenhle leton byl odvezen. Údajně to mělo být v kruhu asi 200 km, kdy se spekuluje, kam by to mohlo být z té Prahy. Jaká jsou tedy doložitelná fakta? Není sporu o tom, že se okruhová letadla vývojáři pokoušeli. Například Arthur Sack, amatérský modelář, zaujal vlivného muže Luftwaffe Ernsta Udeta. Udet sice nějaký čas Sacka podporoval, ale jediným výsledkem Sackových pokusů byl v roce 1944 létající talíř, který odmítal vzlétnout. Nicméně legenda ožila. Tvrzení, že se také nad Českou Kotlinou proháněly létající talíře, je diskutabilní. Zajímavým faktem ale je, že se tajné nacistické továrny nacházely i na našem území. Základy létajících talířů jsou podle záhadologů měly být i třeba v Krkonoších, kde byl německý výcvikový tábor pro polární oblasti, ale asi létající talíře ne. Protektorát byl poměrně významnou zbrojnicí říše, zejména protože dost dlouho nebyl letecky napadán, nebo ne tak významně. Takže jak plzeňská Škodovka, tak brněnská zbrojovka byly velmi, velmi důležité a určitě se v nich vyráběly, nebo to víme, součástky tankům, k letadlům, pravděpodobně, nebo téměř jistotu můžeme říct, i k raketovým zbraním. Ale létající talíře asi ne. Ty továrny tady prokazatelně byly, ty továrny prokazatelně produkovaly, ty továrny prokazatelně spotřebovaly energii a jestliže by se měly vyrábět létající talíře jako zbraně odvety, jak říkali Němci, tak předpokládám, že území protektorátu Bement und Mähren nebo Česká Kotlina by byla ideální pro stavbu podzemních továren. Atlas podzemných prostorů Třetí říše, bývalého protektorátu, nic takého neexistuje.
Existují určitě ale dílčí zprávy, které alebo nám sa, že často jsou opatrené tou klauzulou tajné, protože po vojně tyto bývalé německé továrně, které se nacházely v podzemí například, či už jsme Chebskou továreň, alebo Litoměřice, známý komplex Radobyl 1 až 3, který je naozaj velmi, velmi podivným so skupením hal a laboratorií služiacích účelů necelkom známému. Jednoducho padli do ruk sovětské armádě, která disponovala týmito poznatkami a týmito prostriedkami podle svojho. Takže ty správy o tom, čo tam odhalili, čo tam vlastně Němci prevádzali, dnes nie sú dostupné. Utajení v podzemních továrnách Třetí říše bylo nepochybně na vysoké úrovni a to šlo také ruku v ruce s velmi drsnými podmínkami pro ty, kdo v továrnách dřeli. Většinou zde pracovali nuceně nasazení, ta nejhorší práce pak padla na zajatce z koncentračních táborů. Úmrtnost v těchto objektech byla také vysoká. Svědci tvrdí, že ráno se na deskách nosili prodělníky bochníky chleba a večer se na těch samých deskách vynášeli mrtví. Teď jsme před bývalou bozejní továrnou Richard. Tohle to byl vlastně druhý ze vchodů, tohle to byly vchody do podzemí označený CD. V tom prvom krídle Richardu, alebo Richard 1, sa mali podľa oficiálneho svedectva vyrábať tankové motory. Hovorí sa dokonca aj o motoroch do ponoriek. Vieme, že Richard 2 zase vlastnila firma Osram, ktorá tam mala vyrábať nejakú elektroniku. Účelom Richardu 3 zatiaľ ten nebol odhalený. Neexistujú, nebo nikto nevidel žiadne fotografie, kde by bylo vybavení strojní té továrny, když jsem přijela ruská armáda, takže nikdo neví, jak to pořádně vypadalo. Toľko sa hovorí v oficiálnych zdrojoch alebo prameňoch, ktorými sa bežne stretneme, že existuje osobný príkaz Adolfa Hitlera, ktorým udeluje Litoměřicám najvyššiu prioritu v oblasti vývoja stíhacích bombardérov. V případě Richardu je to vlastně jediná továrna na našem území, který je prokázaný, že měla by vyhozená do povětří. Zvláštní je to, proč? Vedeli by sme vymenovať snáď podzemné továrne, fabriky, kde mali by tieto diskoplány kompletizované. Jedno je však isté, že k masovému nasadeniu tých diskoplánov nedošlo. A nyní se přesuneme do Antarktidy. Země věčného sněhu a ledu má v souvislosti s dnešním tématem sice epizodní postavení, bylo by ale chybou vás o něj připravit. V roce 1946 dorazil k břehům Antarktidy konvoj vojenského námořnictva Spojených států. Podle úředních pramenů šlo o výpravu, jejímž cílem byl vědecký výzkum a mapování tajemného kontinentu. Na expedici se vydalo 4700 mužů, 13 plavidel a početný letecký doprovod. Na poválečné období trochu početná výprava vědců. Co říkáte? Celá akce dostala krycí název High Jump. Je doloženo, že Němci během války poslali k ledovému kontinentu několik ponorek a získali tak území, které si sami nazvali Nové Švábsko. Dodnes se spekuluje o tom, co nacisté v Antarktidě dělali. V této souvislosti je nejčastěji zmiňována právě americká výprava s názvem High Jump, která započala 26. srpna 1947. Bylo cílem americké výpravy jen prozkoumání neznámého území, nebo zatím byly zcela jiné záměry? Hledali snad Američané tajné německé základny, kde se vyvíjely nové zbraně? A co se během expedice, která skončila fiaskem, skutečně stalo? To nikdo neví doteď. Jsou pouze dohady. Je to v podstatě celou akci spustil například z prezidenta Spojených států tajemník pro námořnictvo G. Forrestal. Baird, jako známý polárník, dostal velení nad touto operací. Údajně se admirál Baird vrátil s velkými ztratami. Dodnes nikde jsem se nedočítal, či následkom omrzlín alebo nějakých nešťastí. Nějak podrobnější se o tom nepíše. Je velmi pravděpodobné, že na území Antarktidy, konkrétně dnešnej zemi Královnej Maud,
v tedajšom Novom Švábsku, ktoré bolo zaujaté vlastne Nemeckom v roku 1939, alebo teda 38 ešte, tak došlo možno k nejakému ozbrojenému stretu s príslušníkmi nemeckých polárnych staníc alebo nemeckých vojenských základní, ktorí tam pôsobili. Nebolo by to nič zvláštne, pretože takéto nemecké polárne skupiny a základne boli vybudované aj v Arktide. A čo je najväčšia zaujímavosť, tak tieto polárne jednotky boli cvičené na Zlatom návrší v Krkonošiach, tu na v Čechách. Údajně byli jaksi důstojníci, velící důstojníci později jaksi dosti vyslýcháni, co se to tam vlastně odehrálo. A teď se dostáváme ke konspiračním teoriím, protože v roce 1948 dva američtí novináři, kteří se o operaci High Jump zajímali, zahynuli zvláštním způsobem, jeden autonehodou, druhý zavražděný při takzvaném loupežném přepadení v bytě. Může to být náhoda, nemusí. Bert měl zakázáno o celé operaci hovořit a umírá v roce 57. Na stáří se říct nedá, no a státní tajemník Forrestal, ten končí v blázinci v Naval Hospital v Bethsaidě a končí skokem z okna. Celá řada válečných technologií vedla až k počátkům kosmického výzkumu. Pochopitelně, že na špičce tohoto výzkumu stály obě vítězné mocnosti Spojené státy a Sovětský svaz. Chtěli získat co nejvíce geniálních mozků a projektů, které by jim zajistily čelní místo v dobývání vesmíru. A Spojené státy měly na seznamu jako číslo jedna Wernera von Brauna. A co to komu líbí nebo ne, Werner von Braun dovedl Američany na měsíc, Apollo. Není o čem diskutovat. Člověk, který dozoroval koncentrační tábor Dora, kde se vyráběli V1 a V2, dobrý známý SS generála Hanse Kamlera, dobrý známý dalších vysoce postavených SSáků. Je slavná fotografie z 45. jak americký černožský senseržant balí Werneru von Braunovi kufřík a skládá mu do něho černou uniformu. Werner von Braun, špičkový vědec a expert na raketovou techniku, pochopil ještě před koncem války, že by nebylo dobré nechat se zajmout sovětským vojskem, a proto nabídl své služby Američanům. Ve svém prvním proslovu k americkým generálům mluvil velmi přesvědčivě o tom, že s jeho pomocí budou brzy létat do kosmu a možná i přistanou na některé z planet. Keď to vezmeme úplne do dôsledkov, Werner von Braun bol Sturmbannführer SS, ktorý pobýval aj teda v prostredí koncentračných táborov, nemohol nevedieť, čo sa tam deje. My sme získali zaujímavé informácie aj o návštevách Wernera von Brauna v oblasti Malopolska, ktoré teda bolo okupované nacistickým Nemeckom, dokonca aj na území Čiech, veľmi sporadicky, ale vyskytoval sa tu. Takže tie korene raketovej techniky, ktoré siahajú k výskumnému stredisku v Peneminde a na iných dielčích miestach, ktoré boli napríklad ako Velvety u Teplic tu na v Čechách, alebo napríklad Vroclav, terajší Breslav, ktoré sa podielali na rozvoji raketovej technológie. Takže bez pochyby vznik raketovej technológie sa kladie do čias práve Tretej ríše. Je to fakt, ktorý je smutný, pretože tie následky poznáme, ale je to napriek tomu fakt. Možná by stálo na závěr citovat Sira Roye Fadna, který tvrdil, byl to tedy vlastně zbraňový specialista britské armády, který tvrdil, že kdyby válka trvala jenom o několik měsíců, možná let déle, takže by spojenci měli co dočinění s mnoha novými druhy zbraní, se kterými by si pravděpodobně nevěděli rady. Jak sami vidíte, člověk nemusí věřit na existenci létajících talířů, aby se mu tajil dech nad nepříliš vzdálenou historií. Ať už byli nacisté ve snaze sestrojit revoluční stroj úspěšní nebo ne, jedno je jisté. Neidentifikovatelné létající předměty zůstávají stále neidentifikovatelnými. Z blízkých setkání třetího druhu tak zůstávají dohady o tajné zbrani Třetí říše. Ale také nezměřitelný podíl nacistů na počátcích kosmických letů. Krásnou noc a příjemné sny. Naschledanou v Detektoru.